Takže ahoj, já jsem Karl Box, vítám vás u dnešního videa, kde si zahrajeme Satisfactory společně s panem KikiZC. A čau, Karl. Ale čau, opět nevím, který je to díl, protože nevím, jak jsem rozdělil ty minulé. A jako máme tady dost solidní produkci a právě si mě schodil, děkuju, stejně jsem chtěl jít dolů. Máme tady dost solidní produkci tyčí. Jako trochu, ano. Ale slyšel jsem, že to tady limitujou ingoty, no nelimitujou, oni se rozdělujou, dobře. No právě, ale že když se koukneš do té výroby, tak on čeká, než přijede ten jeden ingot. No jasně, to je jasný, že čeká, ale co tady ten? Tady tomu dochází ruda tak akorát. No, takže bychom to museli trošku ještě tady někde sjednotit. Což však tak nějakým přemýšlím není zase tak špatný nápad. Ale dneska máme v plánu vyrobit Space Elevator. Je tomu tak? Je tomu tak, no. A doufám, že ho vyrobíme. Takže máme tady cívky, který nepotřebuju. Já cívek mám dost. Potřebuju tyče. 40 tyčí mi chybí, OK. Tak já mám nějaký asi u sebe. Mám 39. No, plátu mám dost, betonu mám dost. Chceš tyče? No, chybí mi 40 tyčí. Tady máš tyče, Karlo. Kde jsi? Za tebou, ty vogy. Jo. Tyče. A pořád jich mám málo, dvě tyče mi chybí, takže já se jdu vzít. Tak já už je beru. Takže za tebou. Ale píky zece. Tak kde je postavíš? Dej mi ty tyče. Jo. No, ten Space Elevator budeme muset postavit někde, kde nebude překážet. Tak počkej, pojď na druhou stranu, no. Počkej, šel bych sem, tady je docela rovná pláň. Vidíš, tady je rovná pláň. Když pojď za mnou. Hledám, kde seš. Vidíš mě na tom kompase. No to vím, ale jak se k tobě dostat? Jí nahoře na kopci, nad železem. A musíš jít asi zleva, tam jsem přišel já. Aha, že já jsem někde... Řiti. No, nějak tak. Ono to fakt tak vypadá, ty vegy. Tak kde jsi? Já už běžím za tebou. No, čau. Ty jsi kudima. Pojď za mnou. Tak jde na to. Koby tady je sice nakloněná, ale pláň. A tady je teďka kus rovnýho, takže když tady... No tady je zase ten šneček, počkej, já si beru šnečka. Ale ne, oni ho chráněj. Ježiši, ale to... to je strašně... Helpni mi, Karl, helpni. Počkej. Helpni, Karl. Co je? Helpni. Kde jsi? Kde jsi slyšel? Mrtvej jsem. Je smutná. To vidím. Tak pozor, běhají tam ty dvě jiný lidi. Nebo co to je? Lidi? Tak ty prasata, nebo jak tomu budeme říkat. Víš jo, vypadá to jako prasata, jako prasata. Tak běhaj tam. No, jedno je mrtvý a druhý to otočilo hned, jak vidělo kamaráda zemřít. Výborně. Wait, what? To počkej, já si to jdu vybrat. Nebedna. Já si smaj nebedna. Mě to ukravěš. Se mi tady nemáš nic dobrýho hledat tu síru. Jo, to je ale jako fakt obrovský. Nic by se dává to. Ale jde tam postavit, no. Můžu si brát šnečíka, šnečka. Jednoho vyskoumal. Dobrý. To je obrovský. No, ano je. Pojď se podívat. To je... co to je? Může mi někdo vysvětlit. Je to fuck, pojď sem letí nějaká pryč. Jo, to bude asi to spíš. Pozor na to, že se něco děje. Já
to vidím. Smírný výtah. Ono to chytne. Ne, ono to do ní zapluje pomalu. Dá. Magic. Dobrý, já nevím, co skončilo. Tak, a teď kde? Jo, tady. Tady se s tím dá mluvit. Mluvit se s tím dá kdekoliv, ne? Co potřebuješ? Logické pláty. No. No. To je... problém, protože to nevíme, jak vyrobit, tak můžeme jít zpátky. No asi tak nějak trukám tady nechám nestát. No tak jako co můžeš dělat? Jako ano. Počkej, proč mám dvě ty zbraně? Ne, jako to je jedna ze dvou jako z rukou, jo. No to je jedna ze dvou. Dobrý. Protože do druhého si můžeš dát cokoliv jiného. Come on! Hej, ale vypadni. Já jdu na průzkum, hledat nějaký šnečka. Já jdu brát šroubky a dám je do milníku, do terminálu. Já tak zatím udělej ten milník. Jo, piče. Cívky jsou v klidu a kabely, no kabelů máme jaký hodně, asi bych pár dům. Dovolením. Co mi chybí třeba na... já nemám tyče a jinak mám hodně beton. Hodně šroubku a nemám pláty. Ok, jdem na to. Jadličky. Já nesmí to z pláty. Ty jsou tady. Já se vyrábí měděný plech, singotu, takže taky budeme dělit. No. Nebo respektive spolovičatíme výrobu cívek, protože jako k čemu to potřebuješ. Jo, nákladní loď je odeslána. A tady máš. Díky. Tak z poloviny cívek prostě budeme dělat plech. No, budeme dělat plech, protože jako... Plech, ne plát. Takhle. Vzřeku těch cívek, těch máme strašně moc. Ten mi tolik nevyužívám. No, tak jako ty vystužený pláty bychom jaký mohli vyrábět. No, ale na to potřebujeme ty rotory. Jak idioti. Protože pomocí nich můžeme udělat tu linku, která to vyrábí víc. Jo, no, tak počkej, tak já vyrobím rotory. Rotor, pětkrát, ok, tak já ho vyrobím. No, potřebuješ čtyři. A ty to je basic, tomu jsou potřeba šroubky a tyče, no. Lidu. Ale potřebuješ čtyři na výrobní čtyři. Linku. A osm plátů. Vystužený. Počkej, počkej, a deset kabelů. Počkej. Výrobní linka. Vidíš, máte dva vstupy, jeden vstup. Osm plátů. Ok, no. Dobře. První co, tak se bude vyrábět vystužený plát. Jo. A jak se dělá důl? A hned. Těžíš pláty a konkrýta. Ok, tenhle znám těžíš. A jdem si pro konkrýtu. Pláty. Stužený železný plát. Náš druhý odvyký nepřítel. Se vrátí za dvě minuty. To je dobrý teda. Skanér předmětu. Hmm.
máš 4 pláty. Který? Ty normální. Ne. Ty vogi, tam si vybral všechny. No, já je pořád ještě beru. Počkej, uvidíme, počkej, já tady udělám ty vystužený, jestli mi zbyde. Jo, zbyde mi 5. No, dobře, už jsem 5. To použil. Ještě ti tady hodím ten vystužený plát. Ten space elevator je dobrý, no. Potřebuji dva vystužený pláty. První co, tak se budou dělat vystužený pláty. Jo. A na ně je potřeba... No, tady jak dělíme ty měděný ingoty, tak prostě jedny cívky předěláme na plech. Železný plát a šrouby, takže budeme těžit na železný plát a šrouby. Vlastně já tady to můžu předělat na plech rovnou. Co? Můžeme rovnou vyrábět plech měděný. No. On se bude spojovat s těmi cívkama, ale to nevadí, že budou ve stejném kontejneru. Když jako můžeme mu dát osobní. Máme tady nový kontejner. A už přistává zase. Už přistává, super. Do jednoho povede beton. A do jednoho... Hodně. Tak tady se dává beton. Vydáme 500 betonu. A tohle to tady se bude dělat železný plán. A počkej, já tady ještě musím dělat. Tak, už vyrábíme měděný plech. Tak. Aspoň, že cívek máme tolika. Jo, cívek máme fakt hodně. Já jsem hodou cívku. No, ale pak jsou tady u cívek, vlastně počkej, protože já ty cívky předávám takhle blbě do dalšího. To se má smysl. Já takhle složitě. Může být všechno vedle sebe, když tady to zruším. No, a takhle mám 3 kontejnery vedle sebe a slovo. Tak. Slob přesuneme. Jam. Tak teď jsem ti asi odřízl měď od elektřiny. To asi jeden zatím. Ne, beton. Jeden přenosný těžič. Beton jsem odřízl od elektřiny. Jo, teďka už, jo, už to je tady výpadek, no jo, už je tady mezera. Už je to tu vidět. No, ale teďka tady máme prostě 3 kontejnery vedle sebe. V jednom jsou cívky, ve druhém je plech, ve třetím je beton. Paráda. Nebo to byl plech. Jo, už se ta loď konečně vrátila, no tak se hodí vzít. Jo. Počkej, ty jsi to nadpal do toho. 300 tyčí. To nemyslíš vážně. Ale máme tyčí hodně. Že se nám vyrábějí. No to jo, ale jako 300 tyčí. Počkej, to je více na ten space elevator nebo ne? Ale space elevator bylo třeba 500, ne? Jo, to se nejsem jistý. Energetičtí slimáci. Kde máš to, jak si to... Hm.
Ale... Já udělám na ty raptory. Bez napájení. Nech tady pomalejš vyrábět plát. Bude sloup. Tak. Tomuhle, tady vyset sem. A tady vyset sem. Tak, vyrábí se pláty. Doufám. Tady se vždycky čeká na pláty. No, ale na šroubky. Tak, pás. Sud, pod tímhle tím tady. Dobrý, Rainbow set pláty se dělají. Nepovede, protože nemám tyče. Co je s tyčema? Co se to stalo? Nevím, tyče tam jsou. Tam jsou. Ten energický střed. Logistika, slučová. Ale preč, jo, to nefunguje. Tady místo. Tady odsad. Sem. Tady odsud. Tady odsud sem. A tady odsud sem. Piče. Tady se rozdíluje. Tady odsud. Mohli zatím nepotřebujeme, ale potřebujeme ho zkoumat. Tak, tady to vedou. Tyče, a tady se budou vyrábět trafory. A kde máš ty... Koho? Ty reinforce platy. Tam vzadu u těch druhých ložisek. Jo, tak já dotáhnu pás. Osobní skřínku místo po té jaru. Nikdy už zase došlo. Co zas? Já nevím. Zeleně, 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 zeleně. Co je? Bůh ví. To mi neříkej, že jsme tohle překonali. Je všude? Je? Ty jsi něco připojoval? Konzumace nějakých 100 MW. Maximální 140, kapacita 130. No něco si připojil. Já ne. No, tady ta linka je jako, to je jedno, potřebujeme prostě další spalovač biomasy, na který zase nemám pláty. Ale už. Neboj, to si zvykneš. Já se těším, až bude uhlí. No, ale to bude za dlouho. No, a ty spalovače bych klidně nechal. No, tak to já teda ne. Protože to uhlí nebudeme muset obsluhovat. Tak, není připojeno. Žiši, takovýho. Já jsem to připojil. Proč to je jenom listí? No, nevím, že tady kontejner je jenom listí.
A protože z toho listí se sype biomas do do výrobny a tam se vyrábí. Jako kapacita je 160, maximální konsumpce je 140, takže bychom to měli dávat. Tož vypadá, že dávám. Tak se no, co se tady děje? Se nevyrábí rotor, chybí šrouby. Proč chybí šrouby? Ty jsi už kradl rotory? Ne. Šroubky jdou tak dlouho. OK, to budeme muset trošku zrychlit. Co? Protože generátor se vyrábí hrozně pomalu. Nebo ty reinforced platy zatím taky. Protože tam hrozně dlouho docházejí šroubky. Kde máš ty reinforced platy? No tam vzadu. Já nevím, kde je tam vzadu. No za bejskou, jak byly ty dvě věci na těžení, tak tam. Kdy? A tam byly dvě místa na těžení. No. No, tak tam na tom stojí obří faktorka, kterou nemůžeš přehlídnout. To nestojí. To je ta moje. Ne, tak to seš jinde. To jim taky. Kam mám jít? Ke Space Elevatoru? No, spíš na druhou stranu, než je Space Elevator. Můžeš říct, kterým směrem mám jít? Máš hub? Tak je tam ta výrobna těch strojů a věcí do ruky. No tak tam to je. Už jsi našel? Tady. Jo, 21 vystužených plátů, děkuju. Tak vidíš. OK, tak to si beru. No, ale spíš by mě zajímalo, jak se vyrábí ty pláty, co my je potřebujeme. Jak se to dělá? Jo. No to jo, my už máme varemčený. A jak je vyrobíme tam? Tak se opět, že je nevidím nebo co? Asi jo. Kde jsou? Kde se vyrábějí? No, tam někde. Koho hledáš? Ty logický pláty. Logický pláty? Za tu dobu vyrobilo 4 rotory. To ne. To si snad budu vyrábět sám. Počkej. Speciální výrobní linka. Vyrábí se tady logické pláty z reinforced plátů a rotorů. Já... ne... Dobře. Jo, tak to, co já tady spáchám, to jsi ještě neviděl. Ale já vím, jak to udělám. Tak to máš smutno. Já vím, jak to udělám. Co? Ale... prosím tě, nesuť mě, že jsem to udělal nechutně na prasáka. A co děláš? Zatím nic. A je vidět, že tady něco kutíš. Rozhodně ne.
Fuky, co to děláš za blbost? To se mi chybí tyč. Co ty to děláš? A mě to nebouří. Nech to bejt. Kam to zase táhneš? Ale proč to? Protože ti tam zavazí bejska. No ty, a na co to táhneš sem, prosím tě? No protože tam jsou ty rotory a my potřebujeme vyrábět logický pláty. No ty si vyrábí jak? Z rotorů a reinforced plátů. Tak to nevím, jak to navedeš. Nech mě bejt. Ok, tak já jdu zatím na průzkum někam. Dopravník je příliš dlouhý. Ale tak. No tak prostě musíš pojít na půl, no. Neradím. Zastav tam. Yes! Kámo, ona to funguje. Co to je? Kámo, to je v pásu někde úplně z... Ale vede sem. Kámo, tak to jo, tohle beru. Tohle chci. Když jsi náhodou chtěl tvrdit, že je to na prasáka na vedení, tak to je spálně. Jsou tam normální pláty aspoň někde? Hej, dvě za minutu, no, tak to tady hele můžu dát asi kontejner na ty pláty. Respektive rozdělovač. Sahoj. Jako mědiný rudy bude mít hodně. Zvýšil jsem výrobu. Nebo dokázal jsem dělat to, aby ta výroba byla lepší. Tady zástup jede. Čeho? Mědi. Stupy mědi je mi celkem jedno. No doufám, že to tam budou stíhat. Chci vidět zástup logických plátů. Tak to si mě asi nepovede. Mohlo by. Ne, ale to je dobrý, ono je to opravdu nepřetržitý. Nechám líbit. Co jsi to dělal? Vřeš, že koukni, jak je to rovný najednou. Tak, tady se skladují reinforced pláty, tady biomasa. Tady jsou logický pláty. Nebo občas tady jsou. Se vyrobí. Jo, tady prolítá. Jo, tady prolítá zase tohle. Čeká na... energii! Nečekávané. Co zase? Jo, došla biomasa, zaplať pán. No počkej, teďka to začne ale padat hodně. Teďka začne padat všechno postupně. No ne, mě se moje roda zastaví, kámo. To nemůžu. Co zas? Ty. Kde ještě není biomasa? No, jestli koukneš dovnitř, no. Najedeš si na graf a zjistíš, že kapacita je 160 a maximální konzumace je 163. 163. Takže o 3 víc. No,
Takže další. Ano, nějak tak. Jak se stakuje? No, my to tady fakt jako... No, s energií moc nedáváme. Jako... Ale hlavní je, že mědi máme hodně. No, to je... Ježiši, to je zase blbý kontejner. Tady je poslední generátor na biomasu. Doufaj, ne? To bude potřebovat něco jiného. Pojď na rozhlednu. Dobře. Jsi zase na rozhledně nebo co? Ne, já jsem mrtvej, takže já se pak doběhnu pro věci. Dobrý. Ale... Jako tady ty generátory... Ty biomasy, jo? Tak si je spočítám. 1, 2, 3, 4. Je tady 1, 2, 3, 4, 5, 6 hubů. No. No. A stejně je to padá. No a tady přibyl jeden takovej ultra mega bass, který jsem... No, který mi nebuchují kurimativní. Je vidět celý. No, stojí trošku na tom kontejneru, takže jestli ten kontejner zboříš, tak spadne pás. Cože? Kontejner na biomasu, přes něj vede pás. Hele, logický plát zrovna, no jo. Ne, to je rejtor. Ukazoval na kontejnery. Nevědomil jsem si, že mám zbraň v ruce. No. No, já se nebojím, že bys mi to neoplatil. Nemám čím. Ty nemáš tu zbraň. Nemám, já ji mám tamhle někde v bedně. Ježiši. Tamhle leží. Asi to ukončíme, takže doufáme, že se vám video líbilo. Pokud se vám líbilo, určitě nechte like, dejte odběr. Napište nějaký pěkný komentář a my se na vás budeme těšit u dalšího videa, takže zatím čau. Čau.